by bylo všechno. A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych s radostí přivítal milého kolegu Bolka Polívku. Volku, seš první host novýho gauče. Ano, aby nezůstal po mně flíček. No, ale bereme to jako vyznamenání pro ten gauč i pro tebe. No, ano, ano. Ale na druhou stranu upřímně se přiznám, že Bolek tady byl asi před 3 rokama, ale samozřejmě Bolka můžete pozvat kdykoliv a vždycky je to výborný host, ale dneska je tady taky proto, že má takový zajímavý příběh ve spojení s činoherním klubem, který slaví 50 let. A Bolek na to má svým způsobem lví podíl, protože v klíčové hře, která je jaksi v širokém povědomí, což je podivuhodné odpoledne doktora Zvonka Burkeho, nebo Zvonka? Zvonka. Zvonka Burkeho, hraje pana Burkeho. A hraje ho od kdy? No já ho vlastně hraju od svých ochotnických let. No. Poněvadž nehrál jsem tehdy, jsem byl obsazen, poněvadž jsem byl vizovský ochotník a ve Zlíně byl ochotnický kroužek, který vedl profesionální herec pan Hradžák. A oni mě vybrali, protože mě viděli někde hrát a že bych už mohl v tom Zlíně hrát, jako nejenom ve Vizovicích. No a já jsem tam byl obsazen do role Václava Václava, což je taková postava takového humpoláka. A já, když jsem se díval na ty zkoušky, jak ten můj kolega, ochotník, zkoušel toho Burkeho, jak mu to nešlo, já jsem si v duchu říkal, ježišmarja, mi to tak šlo. A potom jsem to absolvoval jsem Jamu, že jo, poněvadž. Ano. Takže já to vlastně hraju od roku 71-72. 71-72. A druhá věc je ale, a já myslím, že tady z toho má. No, to se tak proměňuje. Alkoholik, to začíná být takovej romantik vlastně, něžný. Ale pozor, heterosexuál, to už je trošku prase dneska. Jako trošku je to takovej staromodní typ, že jo. Nebo to nepozoruješ na těch dětech, že to je tam. A co, jak vnímáš sociální sítě a tenhle ten jejich svět, těch malejch? No nemám rád, když je tam dlouho, jako nemám rád, ale já už to vidím na Marcelce. Marcelka je žena, která má se mnou 3 děti. A já to, jako já jsem pochopil ten generační rozdíl mezi, ona je 21 nebo 21 let, což není hodně mladší, že to je, no, to je ani ne dvakrát činoherní klub výročí tedy, ale. A víš, v čem se to pochopil? Lampičky rozsvíceny, ložnice u jedné lampičky. Já u druhé hlava Marcelky, já otvírám knihu a Marcelka laptop. To už je ta propast, jaká. No, ale si, já jsem stará Marcelka teda. A ty taky laptop? No tak laptop do postele, no tablet stačí. No tablet, no jo. No. Tak já to v sociální no, ne, sítě, tak ty, takový to sdělování těch osudů, osudků a odsudků, tak snadné a tak vlastně zbytečné, že? To je pravda. Ne, ale zase víš, já hájím to, že ty potřebuješ lampičku, knížku, brejle asi, viď? No, řekni pravdu, no. Řeknu pravdu, u lampičky ano. No. Ale když je slunce. A seš přímo pod ním. Tak přečtu. Tak to přečteš. No. No. A ty seš tenhle typ, co se vyptává? Třeba v autě, když jede, nebo něco hledá? Já třeba v Brně, když jedu, tak spoustu mám situaci, kdy vlastně by to každý Brňák to zná. No. A já se musím zeptat, jednou jsme kdysi dávno jeli s bratrem, který se vrátil z Kanady, někam jsem ho vezl. A on říká, tak se zeptej, ty bloudíš, tak se zeptej. No. Já říkám, já se nemůžu zeptat, oni by si mysleli, že to je nějaká skrytá kamera. Nebo že to je provokace. No, že se provokuju, no. Takže někdy se mi tohle stane. Já zase se nemůžu ptát, protože já to beru za projev úplný rezignace. Jo. Že si neporadím sám. Víš, já si říkám, já to najdu, ale mockrát jsem prohrál. Prostě nějak mě to ponižuje se ptát, tak hledám hodiny, dny a pak se zeptám s očima do země. Jako. A pak jsou, ano, pak jsou ty příklady, které říká, jako jednou Tomáš Matulík mě vozil takhle po těch štacích, taky Brňák
A on se ptal jinak, on se ptal, že je to tady do divadla rovno a potom doprava. Ano, ano. Paní řekla, jo. Asi jo. Tak jsme jeli rovně doprava, tam se samozřejmě nebylo. To je takhle, ta historie toho Červeného klubu je vlastně náhoda. Jo. Protože já jsem ve svých 20 letech byl přijat na Akademii muzických umění a vůbec jsem nevěděl, jestli projdu, jestli vůbec talent na režii mám, protože já jsem byl, ačkoliv jsem se hlásil na herectví, tak jsem byl přijat na katedru režie, protože ta komise objevila ve mně režijní talent. Uh-huh. Já měl problém s tím, že jsem jakž tak věděl, co je to filmová režie, ale nevěděl jsem, co to je ta divadelní režie. A tak jsem si marně namáhal hlavu, jak obstojím před tou komisí, která přijímá na režii. Ano. A akorát teď jsem si říkal, co to asi je, možná, že to bude nějaký dirigent. Protože ve filmu jsem věděl, že režisér má takovou tu stoličku, je tam napsáno režisér nebo jméno jeho. To v týdenících občas bylo vidět. Ale pak jsem si uvědomil, že babička, moje babička v Týně nad Vltavou měla takovou plechovou krabičku od doutníků a na tom bylo napsáno Československá tabáková režie. A já jsem si říkal, tak sakra, jakou to má vlastně vlastnost. No bylo to těžké, nicméně zjistili, že ten talent mám, ale celou tu dobu, věřte mi, je to nejistota. Po několik let, jestli vůbec obstojíte. No ale vy jste přišli na ten název nebo vznikl? Bylo to asi v roce 62. Tak já jsem to vyslechl, my jsme byli velcí a dobří přátelé, ale nicméně jsem na to nereagoval, protože já jsem si začal psát hru. Ano. Po režírování, což je veliký výdej energie, jsem si kolikrát říkal, a proč? Vždyť já bych možná, jsem sobě měl takovou put, takové puzení, něco psát. Už na škole, na gymnáziu jsem nejradši měl slohové kompozice. No a uběhl nějaký čas a ten hercík mě potkal znovu a já už jsem dokončoval svoji hru Piknik. A řekl, poslyš, já opravdu, přejdi se se mnou. Jo. A nabídl mi, abych si založil vlastní divadlo. Ale já mám v sobě jednu věc, za kterou jsem vděčný. Nikdy jsem netoužil vést žádné divadlo, ačkoliv jsem nabídky měl, dokonce, tady to teď už je to pasé, mohu říci, dokonce, abych se stal šéfem činohry Národního divadla svého času. To už existoval činoherní klub. No a já, protože jsem měl tu hru před dokončením, tak jsem vlastně souhlasil s tím, že si někoho pozvu. On ostatně sám od sebe řekl, teď nemusíš být šéfem. Jo. Máš absolutně volnou ruku, pozvi si, koho chceš, komu věříš. Podmínkou je jenom obstát. Aha. Přečetl si tu moji hru, líbila se mu. Aha. A já jsem samozřejmě, už po dobu studií jsme spolupracovali úzce s mým celoživotním přítelem a prvním šéfem činoherního klubu Jaroslavem Vostrým. Tak mě napadlo, že za Jaroslavem Vostrým, který nikdy u praktického divadla nebyl a byl šéfredaktorem znamenité divadelní revue Divadlo, tak jsem s ním zašel a řekl jsem, Jaroslave, je taková a taková to možnost. Nešel by si do toho? A k mému překvapení, tento muž, vynikající a jeden z našich nejpřednějších divadelních teoretiků, se na mě obrátil a řekl, a proč ne? Jo. No, ale teď si pojďme jenom stručně říct, kde všude se hrál Burke? No. Stručně. Stručně, já nevím, asi ve 20 zemích. 20 zemí. Asi, no. No. A kde vy jste všude režíroval jenom tak? Toho Burkeho? No vůbec. Vůbec jsem režíroval. Zeměpisně, kdybychom to prošli. Zeměpisně ve Švýcarsku. Musíme připomenout, že to vlastně bylo ale v období komunismu, že jo?
to bylo. No, to byla unikátní věc. Neodpověděl jsem na vaši otázku. Dobře. Neodpověděl jsem na vaši tak to uděláme. Otázku s tím hereckým talentem, kdy všichni tvrdíte, že teda jako... No, o tom nepochybujeme. Že jako... Bolku. Se no, talent tak, ale předehrávat není hráč. To bylo tak, on se tehdy nosil Stanislavský. A já jsem odbočil vlastně, když jsem říkal, že bych dělal biologii, chemii, ale pořád to nebylo ono. A protože jsem byl šašek třídy a uměl jsem napodobit docela věrně. No, to umíte výborně, jak víme. Docela věrně nejrůznější prezidenty a osobnosti. Ano. Zápotockého, ba i Gottwalda a tak dále. No tak nakonec jsem měl šťastnou chvíli, že v biografu byl krátký film o Akademii muzických umění, kde herečka Irena Kačírková, tehdy mladá dívka, na balkóně přednášela verše o Romeo, si Romeo a tak dále. Já jsem říkal Hergot, ale to divadlo, jenže já jsem o něm nic nevěděl. Víte, já jsem chodil do divadla jako dítě za války, ale pak, když se přestalo hrát kvůli náletům a už se blížil konec, už porážky Německa, tak jsem si myslel, že už se vůbec to divadlo neobnovilo, protože já jsem spíš divadlo zřejmě podvědomě viděl kolem sebe v životě a ne do divadla. No ale pak přišla ten moment, kdy jsem tomu divadlu měl jít a o něm nic nevěděl, tak jsem si rychle koupil Stanislavského, který je velký teoretik divadla, ano, který prostě vyžadoval pravdu. Ano. No tak já jsem si přečet revizora, naučil jsem se něco z Chlestakova a tu pravdu jsem si jenom tak myslel. Jo. A jenom jsem tak něco říkal. Aha, jo, jo. Jenom, že jsem měl zase štěstí. Dopoledne předtím, než jsem se předváděl jako herec a myslel jsem teda, jako, že jako to bude ta pravda, že to sežerou, tak dopoledne byl občanský rozhovor v roce 1952, to bylo. No, to bylo těžký období trošku, na občanský rozhovor. Tedy. To byl občanský rozhovor a teď si představte, já jsem z Plzně, jsem stále v Plzni, i v Praze, ale v Plzni mám vlastně stále bydliště. Já jsem ten, co zažil osvobození Plzně americkou armádou a aha, je to pro mě nesmírně důležitý životní zážitek. To je něco, o čem bych ještě rád aspoň napsal jakousi esej. A teď si představte, v té době v Plzni byla výstava něco jako Západní Čechy pod botou amerického fašismu. A teď tam byly různé obrázky v takové té výstavní síni a já si pamatuju, jak z odporem jsem byl nucen si přečíst titulek, kde byla fotografie prezidenta Beneše, jak dává vyznamenání prostě americkým důstojníkům, nevím, jestli tam byl generál Patton nebo ne. A tento titulek nezapomenutelný zněl. Dr., neboli doktor Beneš, dekoruje americké vandaly. No a v této situaci jsem dostal tou komisí otázku od jednoho z členů komise, kde jsem já, Niko, s výjimkou herce Jiřího Plachého, kterou jsem znal z filmu Krakatit zejména, jsem nedokázal taktizovat, ani jsem nechtěl. Nechtěl. A v této věci prostě, kdyby mě usekli hlavu, tak prostě jsem vylíčil celou tu situaci, toho napětí noci, očekávání, co bude, kdy do revoluční vysílačky hlásil jistý doktor Karel Schindler a říkal, ještě chvíli, ještě moment, už to bude. Přinesu vám zprávu, na kterou jsme všichni celá ta léta čekali. A pak řekl u rozhlasového přijímače, americké tanky vjely na náměstí Republiky. To byl úžasný moment. Naprosto rozhodující moment. Bylo 8:45. A v tu ránu celá Plzeň, troufám si říct, celá Plzeň vyrazila do ulic a spěchala na to náměstí a podobala se toku řeky.
která se pořád slívala, a pak jsem viděl svého prvního amerického vojáka. A vy jste to teda takhle popsal? A teď jsem líčil jim všechno, že ty lidi třeba zapomněli, nechtěli zamknout, neměli čas, spěchali jsme. Ano. Klíče třeba zůstaly v zámku, protože to nešlo nějak zamknout, tak se tam houpali. No a oni z toho usoudili potom odpoledne, že nejsem herec, ale že mám vyloženě režijní talent a že můžu buď na filmovou fakultu, ten neznámý muž byl nezapomenutelný Radovan Lukavský, jak jsem později zjistil, a můj budoucí profesor jako posluchač režie jsme byli přiděleni k hercům. Na té vysoké škole totiž jsou takové kroužky, takové skupiny, třeba 10 hercům a 3 režiséři. Ano. No a ten prostě mě řekl, víte, když četli ta jména, co prošli a co neprošli, tak já v tu ránu se nevěděl, co bude se mnou dál, protože mě vynechali. A on řekl, vy ještě počkejte. Aha. A řekli, hercem nejste, talent bezpečně nemáte. Ale to, co jste líčil dopoledne, jasně ukazuje, že máte režijní, filmový nebo divadelní talent. Aha. No tak já na režii, tak já jsem to přijal samozřejmě, mohl jsem jít na FAMU, ale on řekl, právě jsou zkoušky nahoře ve 3. poschodí na divadelní režii. Aha. Tak jsem šel hned na tu divadelní režii. Bál jsem se, že se mě budou ptát, proč chci na režii, co to je divadelní režie, což jsem, jak jsem už na začátku řekl, nevěděl. A oni mi dali vlastně, to bylo krásné, dali mi obrázky, nějaké sovětské, nic neříkající malby. Mm-hmm. To byla pustina, pěšina a to bylo všechno. No a já jsem si vymyslel, jak Aljoša jde a takovýhle kici. Jo, jo. A oni zjistili, že mám velikou fantazii. Pak jsem odjel, ale ve dveří jsem se zeptal posluchače 2. ročníku, prosím tě, já teď musím do Plzně vlakem, ale nevíš, co jako, že on vždycky zmizel uvnitř a věděl ten výsledek. A on řekl, heleč, ty jsi dostal všechno za A a takový lidi se přijímají a nevyhazují. A opravdu, já jsem v Plzni čekal a dostal jsem obálku, krásnou obálku, ve které stálo, oznamujeme vám, že přijímací komise vás navrhla na katedru režie. A bylo to. A bylo to. Bylo mi 20 let. No, ale tam zjistili, že talent mám. Že máte. Když Bolek ročí říká, že předehráváte něco jiného než hrát, ale já se musím přiznat, že nám pan Smoček namluvil jako Štěpánka Maj v České televizi, když jsme tam dělali 22. Ano. A oni byli úplně konsternovaní a říkali, kde jste sehnali tu nahrávku. A no ale vy říkáte, že i Gottwalda třeba. Ne, mojí ženě jsem nahrál, která učila na Moravě, jsem nahrál a přečetl jako Štěpánek Erbena. A ona to že pak jsem svadební košile a byla pochválena ředitelem, že získala tak národního umělce Štěpánka. Ale třeba Gottwalda ještě umíte? Spíš Zápotockého. Zápotockého, jo. Buržoazní nadutost a sprostota, to jsou dvě rodné sestry. Jednou jsem tam měl incident. Jsme hráli takové představení, kde hrál hlavní titulní postavu Jaromír Dulava, náš kolega s Nelou Boudovou. A během představení ono bylo takový, byl to takový atyp. Atyp nejenom v kontextu Činoherního klubu, ale myslím si atyp divadla vůbec. A na galerii, my tam máme taky galerii v Činoheráku, tam se vyjde samozřejmě balkon. Já vypadá to jako galerie, ale je to balkon. Takhle lidově tomu říkáme balkon, no, ale vzdělaný lidi a tak říkají galerie. Myslím si, že to je galerie. A vím, že tam nějaký muž jako vykřikoval něco dehonestujícího na adresu nejenom toho kusu, ale i konkrétních jako aktérů. A já si vzpomínám, že jsem během
té scény jsem jako zrekognoskoval, kde asi tak sedí. A když jsem opouštěl jeviště, měl jsem na to asi jenom 3 minuty, tak jsem blesku rychle vyběhl, protože ty holky, ty uvaděčky neměly dostatek prostoru, aby ho nějak spacifikovali, a on byl opravdu arrogantní a byl nepříjemný, byl to agresor takovej. Tak jsem vyběhl, nemilosrdně jsem ho uchvátil a teď jsem ho rval ven z toho divadla. A ono zrovna bylo tak jako na Sněžíno nebo něco a on měl drahý oblek, ale já v podstatě, jak se mnou bojoval, tak jsem ho tam, jak tam bylo našlapáno už, když tam vejdeš, jak si tam na úrovni té pokladny, tak jsem ho tam strestal nějak, jsem ho tam jako hodil na nějaký chvat. Mohl by si říct něco detailnějšího? Myslím, že jsem ho hodil na Uchimatu nebo Tajotoši, na takový chvat. To seš hodnej, že takhle no, rovnou. Takhle jako detailně. A on tam zůstal a promiň, Tajotoši to měl ksich kterým směrem, k zemi nebo nahoru? Taková technika, kterou když provedete dobře a dovedete toho člověka na zem, tak se mu v podstatě nic nestane. Jenom ví, že ve styku s někým domí Tajotoši. No, on ale neví, že se to tak jmenuje, takže zůstává klidnej. Je fakt, že on se potom přesunul, měl ještě přítelkyni, taky byla v náladě zřejmě, jako, jo. Že někdo jim řekl, něco si dejte, ať to líp strávíte, ten kus. To je to, že guten tag. A vím, že potom po zbytek představení strávil tu dobu v tom, v té přilehlé restauraci vedle činoherního klubu a tam štval potenciální diváky nejen proti produkci činoherního klubu, ale i proti mně. A vlastně jako za to Tajotoši. Za to Tajotoši. A než skončilo představení, tak tam byla už i nějaká petice jako proti nám. Ale na mě přece v Kosmickém jaru, když jsem tam měl asi ten třetí vstup, já tam hrál takovýho protivního idiota, ale s láskou. No. Ne, byl milej. Tady jsem tam vešel po třetí, jak se před sebou zvalo, jdi už do hajzlu! Ale ta moje postava byla o tom, že on furt popisuje právě inženýr to. Inženýr Bedekr. No Bedekr popisuje pořád to, ale tu jako má pocit, že to má nějaký sexuální sepětí. Takže on když zařval divuj do hajzlu, tak já jsem řekl, o tam tuď právě přichází. Ale ta hotovost činoherní. No, ale ta blízkost činoheráku k tomuhle pudí trošku. No, tam, ty... tam přece ta blízkost, jestli můžu, tak pan Steinmar, herec Národního divadla, dědeček Jiřího Kodeta, byl pozván na představení, hrál něco, seděl v první řadě, tam je to opravdu takhle nablízko, jako kdyby byl u vás, kdyby tam nebyl ten pán, takhle nablízko. A teď oni hráli a slina jednou herce padla mu na ten Steinmaru Národního divadla Frankmana oblek a on řekl, avantgarda. A šel pryč, odešel. Ne, ale to je pravda. Když tam je pan Smoček, tak se tam dá hrát jenom takhle. Když tam není, tak si trochu ulevujeme. Jako. No ne, ale proto tam je spousta těch filmových herců tam vyrostla. Jo. Jak říkal Abraham, říkal, my v tom filmu ukazujeme jenom, co jsme se naučili na divadle. A on tím myslel ten činohra. Je fakt, že já jsem třeba kamarády ze sportu nebo z jiných ještě odvětví, který ani nebudu zmiňovat, tak jsem je třeba přemlouval třeba 15 let, ať se na to jdou podívat. A pro ně to bylo samozřejmě divadlo, to byla nějaká abstraktní představa o něčem, co je nudný, kam vlastně půjdou jenom kvůli partnerce, aby měli body, že to bude ztracený večer, když třeba v televizi dávají fotbal či co. A po 15 letech tam přišli dva kamarádi ze sportu a teďka na mě řvali, proč s nás jsem nevzal dřív, to je lepší než film. Prostě, říkali, co vám to v Idioti 15 let říkal a vy jste, říkali, a jo vlastně no, tak to jsme ale idioti no. Takže to je takový věm, já třeba říkám lidem, přijďte tam a budete, jestli máte, co máte radši, film nebo divadlo? No film, tak budete jako ve filmu, akorát budete svědky jakoby něčeho živýho, stanete se spolutvůrci toho a bude to pro vás neopakovatelný večer. Avantgarda, no. Ne, ale tak činoherák má tenhle dar a je pravda, že to objeví někdy lidi a když tam přijde to s těma chlapama, ano, to je pravda, chlapi chodí často do divadla jenom protože jsou tam zavlečený. Že za trest prostě, no. A když je fotbal, tak by se člověk nejradši omluvil ještě před představením. No.
Ale musím říct, že se mi stalo několikrát, jak třeba běží neustále během představení sport v televizi u nás v šatně, a několikrát se mi stalo, že jsem měl potřebu těm mužům, kteří už třeba nepůsobili utrápeným dojmem, že to jako částečně strhlo to představení, tak jsem měl potřebu třeba na konci jim říct, že jsme třeba vyhráli. Hráli, ano, no, já taky. No. A nebo že to bylo 3-2. A dokonce jsem to, myslím, když bylo nějaký mistrovství zda v hokeji či co, tak jsem to udělal prostě. No a ano, ten potlesk se třeba na, u jedné skupiny jako zvýšil a u té druhé, a ženy se cítily třeba oklamány a trošku jsme se jako i nějakým způsobem třeba v jejich očích dehonestovali. No, no ale